Vážení přátelé, vítám vás u další historické bitvy na mém kanále, které jsem dal pracovní název Nepoučitelní kluci opět zasahují. Jedná se o bitvu Agincourt z 25. října 1415, kdy proti sobě stanuly anglické a francouzské armády u francouzského města Agincourt, který se dnes nachází v severní Francii departementu Pas-de-Calais. Početně malá armáda anglického krále Jindřicha V. zde dokázala rozdrtit dvojnásobnou francouzskou přesilu vedenou Karlem z Albertu. Francouzský král Karel VI. Se bitvy nezúčastnil, neboť právě trpěl následky své silné duševní poruchy a depresemi. Jedná se o jedno z největších anglických vítězství a nejznámějších bitev stoleté války, společně s Kresčakem a Poitiers, které posílilo anglickou morálku a naopak naprosto zdevastovalo tu francouzskou. Bitva je známá také díky masivnímu nasazení slavných longbows, neboli dlouhých luků, kterou bylo vyzbrojeno až 80% armády Angličanů, a také díky hře Jindřich V. od Williama Shakespearea, jehož je středobodem. Náš příběh začíná na jaře roku 1414, kdy Jindřich V. žádal svolané Magnum Concilium o povolení opět válčit s Francií. Koncil mu však vystavil docela jasnou stopku a naopak králi doporučil, aby vyjednával a své nároky zmírnil. Jindřich tedy začal vyjednávat a nabídl dohodu, vzdá se svého nároku na francouzský trůn, pokud Francie zaplatí zbývající výkupné za Jana II., který byl zajat u Poitiers 1356, který činilo 1,6 milionu zlatých, a zároveň s tím uzná anglickou nadvládu nad Normandií, Turén, Anžu, Bretaní, Flandrami a samozřejmě Akvitánskem. Jindřich by si pak vzal Kateřinu, mladou dceru Karla VI. A získal by bonusem věno 2 miliony zlatých. Francouzi na tuto nabídku reagovali svoji vlastní. Potvrdili sňatek s Kateřinou, věno 600 tisíc zlatých a zvětšení území Akvitánska. Rokovalo se až do začátku příštího roku, kdy byly veškeré diplomatické kontakty přerušeny. Angličané dokonce začali tvrdit, že Francouzi jejich návrhy neberou vážně a že zesměšňují i samotného anglického krále. V polovině dubna 1415 se tedy Jindřich na koncil obrátil se svojí žádostí znovu a tentokrát uspěl. Pro úplnost, Jindřichův nárok na francouzský trůn vycházel z Brétýnské smlouvy, kterou 8. května 1360 uzavřel jeho dědeček Edvard III. S francouzským Janem II. Podpis této smlouvy se dnes většinou považuje za konec první etapy stoleté války a za největší rozmach anglických držav na kontinentu. Ve skutečnosti ovšem Angličané většinou byli ochotní od tohoto nároku ustoupit, pokud by Francouzi uznali anglické nároky na Akvitánsko a další francouzská území. Mírová jednání tedy byla u konce a ke slovu se dostaly zbraně. Jindřichova armáda se vylodila v severní Francii 13. srpna 1415 a oblehla přístav Hafler. Očekávalo se snadné vítězství, ovšem byl z toho pravý opak. Anglické armádě trvalo skoro měsíc, než porazila posádku 200, později 800 mužů, a v oblasti se pak zdržela ještě další 14 dní, než konečně 8. října vyrazila na další cestu. Situace už v tu chvíli nebyla vůbec příznivá. Doba vhodná pro válčení se blížila ke konci a spousta anglických vojáků zemřela kvůli nejrůznějším nemocem. Anglickému králi zcela vážně hrozila ohromná blamáž. Velkolepá vymodlená výprava zatím dokázala dobít pouze jedno chabě bráněné město. Jindřich se proto rozhodl projít Normandii a dojít až do přístavu Calais, jediné anglické državy v severní Francii, a alespoň takto demonstrovat svoji sílu. Francouzi reagovali na obléhání přístavu sestavením armády, která se pomalu formovala v Rouenu a měla mít sílu okolo 9000 mužů. Nebyla to ovšem striktně feudální armáda, jak by se dalo předpokládat, ale žoldnéřská, stejně jako měli v tu chvíli Angličané. Hafler se už ovšem zachránit nepodařilo, tudíž se novým cílem stalo blokování Angličanů jdoucích na sever, a to podél řeky Somy. Z začátku šlo všechno takřka ideálně a Jindřich byl dokonce přinucen se stočit na jih, aby našel přes řeku použitelný brod. Povedlo se to až jižně od Peronne, Bettencourtu a Voyens a Angličané rychle spěchali dále na sever. Francouzi na ztrátu své obrovské výhody reagovali snahou vynutit si co nejrychleji generální bitvu. Angličany zuřivě hnali před sebou a mezitím ještě svoji armádu posilovali jednotkami od místního panstva. Vše vyvrcholilo 24. října 1415, kdy už proti sobě obě armády stanuly připravené k boji. Ovšem Francouzi se nakonec stáhli, nebo čekali ještě další posily.
Ze stejného důvodu také druhý den zdržovali předstíraným vyjednáváním, což nakonec Jindřicha donutilo učinit první krok. Situace jeho jednotek nebyla vůbec dobrá. Za posledního 2,5 týdne jeho vojáci urazili přes 400 kilometrů, docházelo jídlo, šířily se nejrůznější nemoci a navíc stál proti daleko lépe vyzbrojenému nepříteli. Kdyby tedy přistoupil na hru Francouzů a dále čekal, bylo by vše čím dál tím horší. Rozhodl se tedy jít vpřed. Ještě před bitvou promluvil ke svým mužům, připomněl jim, za co bojují, zmínil slavná vítězství nad Francouzi a podle burgundských kronik také varoval své muže, že nepřítel lučišníkům uřezává prsty, aby již nikdy nebyli schopni střílet z luku. Přibližně 8,5 tisíce vojáků rozdělil do tří částí na ploše široké zhruba 700 metrů. Před voji velel vévoda Jorský, hlavní částí on sám a vzadu to jistil lord Kernojský. Lučišníci pak měli ještě navíc speciálního společného velitele, Sira Thomase Eppinghama. Angličané tedy vytáhli všechny připravené kůly proti kavalerii, což si mimochodem vypůjčili od Osmanů, kteří jako první tuto taktiku použili u Nikopole 1396 a posunuli se směrem k nepříteli. Kdyby v tu chvíli Francouzi zautočili, bylo by s bitvou poměrně rychle hotovo, jenže oni tento moment propásli. Francouzská armáda byla daleko početnější, moderní odhady ji přidělují okolo 12 až 36 tisíc mužů. Většina z přítomných šlechticů se považovala za daleko lepší vojáky než ti otrhaní poddružní lučišníci z Anglie a byli přímo nadržení ty odvážlivce rozprášit, díky čemuž se spousta z nich hrnula do přední linie. Zkušení rytíři s tím nesouhlasili, ovšem nikdo na ně v tu chvíli již nebral ohled, stejně jako na přítomné lučišníky a střelce s kušemi, kteří měli být podle prvotního plánu v přední linii. Místo toho však skončili na přesně opačném konci francouzské formace a pro střelbu nedostali potřebný prostor. 1415, Northern France. The Hundred Years' War continues. After spending the autumn months campaigning in Northern France, Henry V, King of England, is making his way home. But first he must contend with a large army awaiting him near the town of Agincourt. The French army, led by Jean Le Mingre and Charles d'Albert, is more a collection of arrogant nobles than an army distracted by their own bitter rivalries. While the English army is a disciplined force, led by King Henry, a shrewd commander and an inspiring presence. As the sun rises on the 25th of October, Henry moves his weary and hungry men into position, knowing they are largely outnumbered. Heavy rainfall overnight has left the newly ploughed field separating the two forces a sodden, muddy mess. The French forces awake and take a leisurely breakfast, happy to wait and let disease and hunger grind down Henry's army. Knowing this only too well, Henry moves his army forward, hoping to provoke the French into rash action. Henry's gamble is successful. Lines of unprepared French knights and nobles push and shove amongst themselves, eager to engage their English counterparts. Henry's longbowmen will be the key to defeating the French, striking them down as they traverse the muddy field. To protect his longbowmen from cavalry, Henry has ordered them to plant sharpened stakes in front of their positions. To emerge victorious, Henry must survive the upcoming battle and destroy or rout the French army before him. Only then can he make his way home. První útok tedy přišel až ve chvíli, kdy byla anglická obrana opět připravena a kavalérní útok skončil katastrofou. Koně se přes bodáky nedokázali dostat k nepříteli, jehož lučišníci mezi tím bez problému zabíjeli jak rytíře, tak především koně, kteří byli chráněni pouze na hlavě. Podle svědectví jednoho z přítomných mnichů se zraněná a zdivočelá zvířata obracela směrem vzad a dělala paseku v řadách postupující pěchoty. Na jejím hrbu ležela tíha hlavního útoku. Pěšáci byli taktéž pod konstantní palbou lučišníků, kteří dokázali prý vypálit až 10 šípů za minutu. K
Kvůli tomu taky francouzští rytíři byli nuceni si dát dolů hledí svých helem, čímž si omezili nejenom viditelnost, ale i možnosti dýchání. Příliš nepomáhala ani rozbahněná půda po nedávných vydatných deštích, ani zvolený způsob útoku, kdy se několik tisíc mužů natlačilo do úzkého prostoru. I přes všechny zmíněné obtíže se k nepříteli doplahočili a dokonce jej mírně zatlačili zpět. Lučišníci jim v tu chvíli střídali do boků a jakmile došla munice, vytáhli jakékoliv použitelné zbraně jako nože, sekerky, palice a vrhli se na ně. Proti ním rytíři v těžké zbroji neměli sebemenší šanci, byli totiž jejich přesným opakem, pomalí, těžcí a namačkáni na sebe tak, že skoro nedokázali pozvednout zbraň. Zezadu se na ně navíc tlačili další příchozí. A stěna mrtvol před Angličany povážlivě rostla, neboť rytíři umírali po stovkách. Takhle to trvalo dobré 3 hodiny, kdy byla totožně zlikvidována jak první, tak druhá útočící vlna, které navíc přišly o většinu velitelů. Jediným dílčím úspěchem byl útok Isambarta a Jeancourtského, vedený zezadu, který dokázal dobít slabě bráněná anglická zavazadla, mezi nimiž se pro zajímavost nacházela také Jindřichova koruna. Nic to ovšem nezměnilo na tom, že před útokem třetí vlny byla francouzská situace tristní. Angličané na tom ovšem nebyli o mnoho lépe a proto se král rozhodl k drastickému řešení. Nechal přivést nepřátelské zajatce a začal je popravovat. Jeho rytíři protestovali, neboť to bylo proti jejich kodexu cti a navíc se zbytečně připravovali o případné výkupné. Ovšem Jindřich prohlásil, že oběsí každého, kdo se nepodřídí. Smyslem bylo Francouze zastrašit, neboť měli pořád velkou početní převahu. A kdyby poslední vlna zaútočila a zajatci se k ním přidali, byli by Angličané rozdrceni. Tímto způsobem přišlo o život několik dalších tisícovek lidí. Přežili pouze ti, z nichž mohlo být teoreticky to nejtučnější výkupné. By the grace of God, our foe is utterly vanquished. Let all who remember this day remember it as the day of our most glorious. Jak jistě tušíte, konečné ztráty byly markantně rozdílné. Zatímco Francouzi přišli o něco mezi 1,5 až 11 tisíci zabitých a zhruba dalších 700 až 2200 zajatých, Angličanů na bojišti zůstalo pouhých 112 až 600. Ztráty útočící armády byly o to horší, že padlo mnoho šlechticů, velitel Karel z Albertu, kontábl, 3 vévodové, 5 hrabat a 90 baronů. Do zajetí se pak dostal například Karel, vévoda orleánský, nebo Jean Le Mange, maršál Francie. Na druhé straně byl největší ztrátou králův bratranec Edward Norwichský, 2. vévoda z Yorku. Anglické vítězství bylo drtivé, Jindřich ho ovšem vzhledem ke stavu své armády nedokázal nijak významněji využít. Místo toho dorazil do Calais a 16. listopadu se vylodil v Anglii, kde byl o týden později slavnostně přivítán v Londýně jako hrdina. Lancasterská vláda byla díky bitvě legitimizována, stejně jako všechny další války Jindřicha ve Francii. Tam takřka hned druhý den zavládl chaos, křehké příměří mezi Armaňáky a Burgundiany vzalo velice rychle za své. Obě strany se navzájem obviňovaly z porážky a netrvalo dlouho, aby Burgundiané nevytáhli proti Paříži. Jindřich nastalé situace brilantně využil, začal připravovat další tažení a za rok a půl už zase odplouval směr Normandie. Takový je tedy příběh bitvy u Agincourtu, jedné z nejznámějších bitev stoleté války. A příště se společně vypravíme až do daleké Číny, když už nám vyšlo to Three Kingdoms, a koukneme na nějakou tu historickou bitvu, která tahle hra nabízí. Děkuji za pozornost a mějte se. Když jsem si tady do scénáře, v úzovkách scénáře, napsal smajlíka, tak nevím, jak ho přečtu. Takže